se to ale krásně houpu. No. Řekl bych, že je to dneska... Co to je? Ježíš, koukej, co jsem si uplet, pomlásku s tím, vošukám teda. Cože? No, koukat, já tady mám šuchačku, teda řechtačku. No a... Koukej, mám pomlásku, jak si do pokýnka. No ty jsi debil, počkej, já za to zatáhnu, ty debile. No, ale jo, Co děláš? Kde pak je můj beránek koksovej? Já, to bolelo. Ty debile, ty tlustej kokote. Ty jsi mi bez tak rozmáz i beránka koksovýho. Ježišimara, co? Mám nápad, počkej. Ty vole. No koukej, hele, no moje lopatku po mý babičce. Nepochopíš. Ty vole, babička asi chcípla. Asi píš. No vole, teď vezmu vajco, napíchám do toho díry, protože pich. No a hele, připrav se, vole, tak teď to vsáknu. Dělám si prdel, ty co děláš? Ty debile, hele, tak já teď skočím za tebou. No a počkej, určitě, nebo víš to, kašlu na tebe, vole, sedu na tebe. Hele, běž se umýt. No, hodnej. No, už se drhne. Ale já vezmu další vajce mezi tím. Co děláš, nedělej to. No ale počkej. Musíš to fouknout, ale do mísy. Jo, tak počkej. Ty vole, ty jsi řekl do mísy, co se děje? Disko, jupí. Ty vole. No, hele, Bacha, spadne. cítím se dobře. Jo, to je fakt. Hele. No, ty jsi to vychytal, vole, magie. Magic, má Harry Potter. Pam, padapa. No, nepohybím, no. No hele, nám nějaký pravítka, temperika, no kapeš papíry, ty vole, barvu nechci. Ale no a co, já si no ale hovno ti dám, kamo, tu máš paletu, pičo. No a co? Ne, vole, jdi do prdele. Si to je úplně na hovno. To je goalkeeper, pochopíš. Ty vole, ty jsi chytil to vajco, no tak ty jsi švítr. No hele, ty teda... Ty tvoje. Ty vole, ty proč se dal míse, hele, cože? Počkej, vytáhnu tenhle šuplík. Co? Na co? Ten šuplík tady toto. No tak to vytáhni. Ty debile, co jsi to provedl? Prostě vyletělo, sakryš. No tak to nepošledu. No, to vajco, kde je to vajco? Ale já bych řekl, že je pod míčou, bych řekl. Myslíš, že je rozbitý? Já si nemyslím, do píči. No tak ty jsi kokot, Na tohle ti selu, víš co? Tu máš stůl, kamo, já to odženu tvojí lopatkou. To je normální místo, než tamto. Ale já si vezmu rukavice. Ale tu první si přišel jako hele, ty. mám rukavice černobílou, to nepochopíš, ale co to tam šipeš? Cože? Ty máš rukavice ještě z Černobylu, no to, hele, no hele, dělej pastu. Tak s vajcema večer. To je pasta, cože? No, plamenomet. Ty vole, hele, koukej, já to totálně vyfažím. To je vajce, jak bude... Víš co, nastavíme plyn a sedu na to, hele. No, vidíš? Hele, koukej. Ty tak, když mám tam škrtatku na trenkách. Ty máš škrtatku hele, kokos. Ty debile, to není kokos, to je naše vajco. Aha, tak to. To je to tvoje, ty máš jediný černý koule tady. No hele, koukej, to ty vole. Uděláme. Ty vole, chceš to vzát? Ty máš vlastní jaký? Já mám fén, kámo. A k čemu? To nemáš. No, hele, ty máš maximálně tak plamenomet. Já nemůžu dát pryč ruce, hej. No ty jsi debil, kámo, ty jsi tam uvěznil. Ne, dej mi to, dělej. No to si píš, že jo, vole. Ty debile, co lítáš? Ty debile, co děláš Supermana, kámo, ty nejsi Superman, ty jsi maximálně tak, kámo, super prd. No vole, a víš co, takhle jdi do píči, už mě sedeš. Počkej. Dej vajco! Vajco! Ty spadlo vajco! Do píči, kastrace! Au, ty debile! Co děláš? Hele, vajco. Já to našel první. Ne, moje. Ty debile, co jsi to proved? Já? No, jasně, že ty, za všechno můžeš ty. No, jasně. Počkej, tady. Ty vole, proč se pomáháš, jak bylo? Udělal to nádo svoření! Ježíš, vidíš, Spiderman. Já ti dám Spiderman, kurva. Ta kytka je Spiderman. No, přesně. Určitě na to jo. Asi si to mám takhle postavený. Víš co, odřízím to cirkulákou. To je flexa. To je cirkuláka. To je flexa. Já ti dám, no sám seš flexa. Ty jsi tak flexibilní. Víš to, dej tam mísu. No vole, a teď ti uřízím koule, jo? Moje koule. No, teď jsem tím neuříz, ty debile. No ale vidíš, jednu vajce tam ne. To není tvoje. No, to je moje. Budu mít aspoň třetí. Hele, a teď to oříznu, takhle. No. Do pičí, co to má být, jako tohleto. Ježiš. Ta cirkulárka blbne. No, to je fleknutý. To není flexa. Píčo, co děláš tou?
Ježiš. Co jsi to plavil, ty kokoty? Já. Jo, to si píš ty. Koukám, mám to vajíčko. Jaký vajíčko do pičí? Okej. Nedám vajíčko, moje. Ty jsi už si dal. Tak no. Kámo, za to ti rozříznu mísu. Za to ti rozříznu mísu. Víš co, teď ti rozříznu, kámo, prsty. Hele, já si doma Sidenhead s těma rukama. Hovno, Sidenhead, ty jsi Bendy. Jo. Ne Boldy, Bendy. No a padej do stolu, more, sedni si tam na tu pampeličku. No vole, a ty dostaneš moji pampeličku. Ne, jdi do prdele, jdi do prdele. Ty nejsi žádný skibidák, vole. Ty na sobě, ty jsi nějaká chemikářka nebo co? No to si píš. Co, fakt? Jo, já jsem byl Picasso předtím, než kámo jsem se skamarádil s tebou a ty jsi za mě udělal toho kokota. Ne, nehejbej se, ty debile. No já již to lejtají. No vole, já ti dám lehta, vole, pojď sem. Musím probudit svýho Picassa starýho. Hele, vidíš? No a pičo, teď seš moje velice velikonoční. Jak vypadám? Krásnej seš. Ty píchu, já jsem dusnej. Cože? Já jsem Picasso, debile. No vole, řekl bych, že v pohodě, no ty si mi ale ani nepřihrál, ty debile. No hele, krásně koukáme na televizi. Co tam je vůbec? Co to tam je, nějaký holky? No nevím, no.